Hrajeme video, je smáhně. Aničko, lezeš mi o záběr. A znovu jdeme. Tak dneska to nebude úplně těle. Znovu. Zdravím. Zdravím. Pojď blíž dítě, ať jsem roztomilejší i já. Dneska jsme pro vás připravili něco speciálního, protože holky mě pořád nutí do toho, abych natočil nějakou challenge, nebo co to je, že? Tak to, co bude dneska, nebude úplně challenge, ale tak trošku málo, jo. Bude to totiž ochutnávání údajně jedních z nejkyselějších bonbonů na světě. Co to mám? Borda. Slupy. Nevím, jestli jsou úplně nejkyselější, ale údajně patří k těm skoro nejkyselějším. Dobře, tedy ještě jednou, nevím, jestli jsou úplně nejkyselější, ale údajně patří k těm hodně kyselým. Asi existují některé, které jsou ještě intenzivnější, ovšem to jsou speciální edice, které když si dáte, tak vám vybuchne hlava. Tohle jsou potraviny, cukrovinky, jsem usnil to normálně, když o tom mluvím. Pojďte ke mně blíž, holky, nebojte se mě, já vím, že smrdím potem, ale pojďte ke mně blíž. Dobře. Cukrovinky, které vám ukážeme, se dají normálně sehnat v obchodech. V Americe určitě. Jděte vyřídit vedle, to na chviličku vypnu, jo, dík. Cukrovinky, které si dneska dáme, jsou normálně dostupné v obchodech. V amerických určitě. V českých. Vidíš, jak můžeme s tím mluvit? V českých... No, to zase nepřáhne. Neviděl jsem je třeba v Tesku, v Kauflandu, nebo... Jaké jsou jiné obchody ještě? Lidl. Ano, v Lidlu. Nebo Lidlu? Je to Lidl? Nebo Lidl? Vyslalo se to Lidl, je to napsaný Lidl. Dobře. Tam jsem je neviděl, ale pokud budete mít zájem zkusit, pokud máte odvážnou pusu, tak se dají objednat přes internet. Nejsou úplně nejlevnější, nestojí jako obyčejné bombary, ale všechno se má jednou v životě zkusit. Holky, máte rádi kyselé věci? Jenom na to myslím, abych to zachutkal. Já mám rád kyselé věci, například obličeje dětí, když jim dám pětku. Nicméně mám rád i kyselé sladkosti. Říká se tomu kyselá sladkost, když je to kyselé. Kyselé cukrovinky. A dneska si teda vyzkoušíme ty, které patří opravdu těm hodně kyselým. Zvládnete to? Jo. Made in USA, takže americká cukrovinka. Jmenuje se to Warheads, co jsou válečné hlavice. Je to překlad, Aničko, ty se učíš angličtinu, co? Nevím. Nevíš, ano, pane, takže ti to učení jde. Dívejte se do kamery, všichni vidí vaše úžasné, fascinující obličeje. Musím říct, že se špatně rozbalují, jsou nějaké přilepená vám. Jo. Ještě, že posilujem, co? Já mám hledat po celé ruce. A pak do tady smrdí potem. Voní. No a oni hezky, musíte být holky vidět, to většinou, když se dělají challenge, tak je to důležitý. A, tak ale děle, to video bude trvat 20 minut a 118 minut budeš rozbalovat bonbon. 3, 2, 1, teď. Aničko. Je to dost kyselý. Tak, Adelka prohrála. Anička prohrála. Nemůžeš si opět tím? Ne, nejdřív zkusíme ty bombony. Ze začátku je to hodně kyselé. Je na tom asi nějaký prášek. Ale potom, když to chvíli cucáte, tak už je to sladké. Já už bych to nepřešla. Za ty prachy, ty bombony, potom sníte, vám říkám, prskám. Fuuu, na mě! Tak jaký to bylo, holky? Kyselý. Taky úplně, no. Ale po chvíli je to sladké a dá se to zvládnout, ne? Bylo to hodně, hele, když vám řeknu, desítka je nejkyselější a jednička je nejméně kyselá, kolik byste tomu dali? Já bych dal tak 7, a vy? 8 a ty, Adelko? Bylo to hodně kyselý nebo ne? Hodně, dobře. Tohle je další varianta těch Warheads. Tyhle by měly být ještě kyselější. V těchto případech je každý bonbon složený ze dvou příchutí. V tomhle případě jenom z jedné příchutí. Máme tady vodní meloun. Tohle nevím, co to je. Ostružená. A jo, ostružená. Děkuji. Citron, černá třešeň. Asi beru jako první. A zelené jablko. Ano, tak zkusíme. Každý si je bereme, já chci modrou. Ne! A ty jdou rozbalit líp, viď? Ne. Dobře. 3, 2, 1, teď! Au! Wow!
dobrý. Takže se holky a Adélka prodává. Fuj. Doufám, že mě sociálka nesebere za to, že jim dávám kyselé bombony. Zase, ze začátku hodně kyselé a po pár vteřinách je to asi sladké. K tomu už se holky nedostali, já jsem držák a zvládl jsem ale to. Ale já jsem to měla víc a víc kyselý. To nevím, co to už. Dá se to, podle mě hodnocení kyselosti 7 z 10, co vy holky? Tohle jsou, to se jmenuje Toxic Waste, tohle jsou také prý extrémně kyselé bombony, možná prý kyselější než Warheads. Zkusíme říct fialovou, anebo zkusíme říct zelenou? Zelenou. Já si myslím, že to bude víc kyselý. Tak zkusíme říct fialovou, ať se žeme chodnější. Prosím, mám si jeden. Potom dojíte ty bombony, že se tady vyflusali. 3, 2, 1, teď. Ale lepší než tam se. Není to kyselý. Není to moc kyselý. Tyhle byly kyselější. Počkej moment. No. Tak moment. Zatímco tyhle jsou kyselé na povrchu, a oni jsou sladké, tyhle vás nachytají. Nejdříve jsou relativně sladké a potom začnou být kyselé, je to tak? Už taky je fusla. Je kemr. Zkusíme zelené. Vyliš, zelená. To je trošku trapas, ale je... Technická závada. To by jenom zbali. Můžu to zkusit? No zkusit. To by bylo trapný, kdybych to otevřela ty. Jo. A co když jo? Jo, já se no zkus. Máme tady malinký technický problém, ale my to vyřešíme. Proč to jste neudělali zubama? Zubama! Šroubovací to není. Dobře. Tohle? Jsem si odřel ruku o to. Ale co? No o to ne, asi. No vidíte to, pro ty videa, na který se podívá 5 lidí, dají krvácím. To je život, opravdu. Já! Už, já jsem na sebe tak pyšle. Zatleskejte mi holky. 3, 2, 1. Ze začátku, ještě nic ne. No a když. Trošku kyselý to je. Dobře, že to vydržím díl za 4. Máme jenom dvě. A zase. Tohle je chvíli. Ale začne to tady. Chvíli sladké, potom kyselé a teď bylo zase sladké. No tohle se těž. Za ušima to něco začne. Jde to. Jde ale to. Za ušima to tady něco začne dělat. Já jsem to dělala na straně, jak mi to, nějak mi to tady brnělo. Amen. Jinak, zase, kyselost, četl jsem, že jsou kyselější než tyhle, ale neřekl bych, co je, holky, který vám přišli nejkyselější zatím. Tyhle? Mně přišli nejkyselější asi tyhle. Jo, tak je to taky kyselosti. Tohle jsou tak podle mě 6, 6 a půl. Děkuji, že mě necháte domluvit. 6, 6 a půl kyselost. Teď máme bonus. To je taky značka Toxic Waste. A tohle je třešeň. A tohle je zelené jablko. Vypadá to trošku jako, jak se jmenuje, Maoma? Jo. Vypadá to trošku podobně. 3, 2, 1. Že začátku dobrý. Ve středu už to... Já si dám po jednu. Dobrý, není? Dám to po jednu. Ale to, dá se to, ne? Kyselost tak 4. Je to tak? Tohle by šlo. Jako, nebylo to úplně dobrý, nebo chutnalo vám to? Chutnalo? Mně to moc nechutnalo. Ale šlo to, viď? Ne, než bych to jedla každý. No, přesně. Zkusíme zelenou, to je zelené jablko. Čekneme, tohle voní moc hezky. Trošku jako šampon, že? Voní to. Tam to ale vonilo jako žvejkačka. Jo. 3, 2, 1, teď. Ano, se... to je? Ale pak. Tohle je tak 5. Ale já se to sníst. Jo, jde to. Tohle by šlo, tohle se dalo, že jo? A teď holky tady se chtěli challenge. Tak si uděláme challenge.
A dáme si od každého toho bonbonu jeden do pusy najednou. A kdo to vydrží nejdýl? Ukažte je, Adelko? Nejdýl. Kdo vydrží nejdýl, tak je největší borec. Říká se ještě borec dneska. 3, 2, 1, teď. Zatleskejte vítězi. No nic. A z vás slintám. Tohle už byla desítka, když si dáte 4 najednou, už je to pro silné žaludky. A že já mám hodně silný žaludek. Ale důležité je... Kdybych se ještě dala ty červený. Důležité je, že jsem vyhrál, to je nejdůležitější ze všeho, že? Takhle dopadla naše první část. Co mají lidi dělat? Odebírat. Dál. Klikat na lajky, klikat na zvoneček a komentovat. A sdílet. Napište nám do komentářů, kterou nejkyselější cukrovinku jste v životě ochutnali a jestli vůbec máte kyselé věci rádi. Je to tak? Uh-huh. Zabavíte holky? Ale jo. Ale něco. Já už nevím. No, nazdar. Jo, a hlavně do komentářů napište hurá, konečně video s námi.